Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video je opět další video z tréninku. A já nevím, Marti, jaký z toho máš pocit celkově jako? Unavující. Pak už na konci už to Gába s ní vzala, protože Martinka opravdu byla hodně unavená a jako ten, kdo řekne, že jezdectví je hrozně lehký, tak vlastně kecá, protože je to fakt těžký, jo. A Marta je... A máme tady Lily! Lily, udělej ahoj, udělej pápa. Takže tady máme i Lily vlastně a uvidíte ji ve videu. A já nevím, jako mně se zdála Leska už lepší, že bylo to hezčí, bylo se na co dívá. Dneska to akorát bude zase jiného soudku, já jsem to nenatáčela celý, protože jsme měli, Zeusa měl chlápek učenýho a jeho se mozka nechci dávat, Krasoňa, to je pracovní název, jo, Krasoň, kdybyste někdo neviděl. Tak ta ženci tam jakoby částečně ten trénink jejich a bude tam vidět a o další skoky, jo. Takže jinak říkám, že všechno, co je použito, co Marta dělala, tak dělala na úkor své trenérky, která řekla, že to má takhle dělat. Takže jestli někomu přijde to, že ho tam plácla bičičkem, aby to skočil, tak si uvědomte, že ten kůň je od března obsednutý a ona má trenérku. Takže veškerá vina za to, že ona ho plácla, tak jde na ní a ne na nás. Jo? Takže nás nehejtujte, mi za to ne na mě, na tu trenérku. Čekaj, jsi na mě! Ne, protože ty jsi řekla na ní, takže jako kdyby jako ukazovala na mě. No jako na tu trenérku, jo? Ne na nás dvě, protože ona poslouchá, co jí říká a já jí platím tu trenérku. Chápete to? Takže si to užijte a příště, já nevím, jestli zítra něco vyjde, nebo kdy zase něco vyjde, takže čau. Krokem, tak já slyšel, že má kusat. Není táta, tam je Marťa. A oni. Lidinka kontroluje Marťu, jestli to dělá dobře. Takhle ti dělá hlavu. Vem si tu vnitřní otěž malinko se zkrátit. A kráčíme, kráčíme. Musí to být rytmický. Jo, ať ten koník šlapká. Tak, výborně. A už máš jak do zase ruce, kde? Polož si je na stehna. Klidu, klidu. Přenesneš, paty dolů. Levá, pravá, výborně. Marti taky, pobízej, on kráčí rychleji, neděs ho. Zase moc utíká, musíš ho trošičku korigovat. Ale šlapejte. Když budeme ještě takové, tak se klidně ví to. A ať se ví to i při práci. Tak a ještě jednou, velký kruh jedenkrát kolem. Pojď, teď uděláš kruh.
potěší trochu, když ti takhle dává hlavu dolů. Ty máš kamínky, Lily. Už je poměrně pomalu, jo, takže... Protože se předkláníš. Krásně uhlený. Ony? Je nádherný, že? Ale včera vypadal taky hodně dobře. Včera byla trošku... No. Tak ale... velký kruh jde krátkolem. Ale nebere to teď zase nějak křečovitě jak normálně, víš? Počkej, pachat na to předom. Tak, tady si přímo a naprostředek tahá ti otěže, proč? Nestojíš na nohách, ty se držíš kolenama. Tak proto ti říkám, zapítni kolena a máš volný nohy od kolen dolů. Chápeš? Já nevím, jak to mám vysvětlit. Povízej, nohama, povízej, výčiček máš, když tak. Tak, změníme směr a na druhou stranu. Tak, výborně. Thank you.
On jde přes všechno, on to neřeší, no. No, je mu jo, no. On jde přes cokoliv. On by byl dobrý policejní kůň. Dobrý. To bylo krásný. On se učí cválat. Ono už. Máma tě pustit nemůže. Výborně, ano, super. Nevyhrál velkou Pardubickou.